Rad Racer je hra na NES. Předpokládám, že jsou to nějaký závody z pohledu zhora. A sakra, ono to bude 3D. Takzvaně jako 3D. Z roku 87. To jsem zvědavý, jak to bude plynulý. Já mám trošku zmenšený obraz, takže já si to radši napravím, než aby byl ořízlej. Takže. Máš mu start? Počkat. Já nehraju. No, dobře. Takže trať jedna. Nějaký západ. Slunce nebo čeho. A nejsou to okruhy, jedu furt dál. A co je tam? To jsou nějaký tři etapy, nebo čtyři. Raz, dva, tři, čtyři etapy. Aha. Tamhle mám rychlost dole, skóre a čas. A je. Tak to bude na čas, to mi bude docházet. A jedu. Jak to, že jsem si nevybral auto, když tam předtím ukazovali i formuly? Můžu zatáčet. Aha. Tlačítkem prvním se jede. Druhým se brzdí. Jo. Já jsem jenom zkoušel, jestli to není náhodou turbo nějaký. A tam je nějaký ukazatel SG, start a goal, start cíl, asi kde, jak daleko jsem. Mám na to 30 sekund, teď jsem to tady na začátku prováhal všechno. Takže nikam nedojedu, jedu už 200. Ale je to docela plynulý a ovládá se to docela dobře, docela hratelně. Jo, hele, dopředu můžu dát turbo. Ježišmarja. Tak já dám turbo. 230. Přetočím to. 250. Jáhu. Taková vejška. Já spěchám 7 sekund. Jedna sekunda. A to bude jako game over úplně. Skoro jsem tam dojel, no. Game over, no jo, opravdu, že jo. Tak to je rychlá hra, teda. Ale počkat. Já to chvíli nechám, tam bylo přece, že si mám vybrat auto. Já chci formuly. Proč mi to? Ne to. Teď už mi to neukáže ani. A na dole běží nějaký titulky. Co to tam vůbec jezdí za brouky divný? Ukáže to nebo neukáže? On se počítač taky vyseká. Nejsem to já, nejsem. Já jenom, že koukám, že hraje tak blbě, jo. Že mě to zmátlo. No ne, už to nic neukáže. To bylo prostě jenom na začátku, mě to navnadilo, že tam můžu mít formuly. Vůbec nehraje, nebo co? Já mu to musím ukázat, jak se to dělá. Máčknu Ačko a jedu. A co to turbo? To můžu mít jako furt, tak zapnu turbo a furt ho držím. Jsem z toho klepe v obraz. A myslel, že mi někdy dojde. Ono mi asi nedojde, jedu 255. Teď to můžu pustit. A už jedu furt 255. Jo, tady to nevytočím, jako minule. Tak se můžu přidat. Akorát když držím to turbo, takže se mi klepe ten obraz. To je asi jako celý, jo. Ale tam byly značky. Úplně do stejný palmy jsem to narval. Aha, takže tady to bude chtít se naučit opravdu tu trať. Abych věděl, kdy mám brzdit, kam mám zatáčet a co nevytočím. Jasný. Takže tady se moc daleko nedostanu. Jau, to jsou tvrdý sloupy, ale teda. Kolik mám času? Ještě dost? To bych si mohl zvládnout, ne? Minule jsem tam dělal pičárny, takže... No ale jestli mi to nedoplní plný čas na té etapě. To mi asi nedoplní. Já už tam musím být dávno. To bude zatáčka doleva. Brzdy! Dobře já. Uhněte sakra, kolik jedou 190 tady ty brouci, jo. Jsou nějaký
důchodci na výletě a jedou 190. Zatáčka doleva. Přibrzdíme trošinku, ježíš uhni, tady 8 sekund na to mám. Jedu jako blázen. 250. Jau, hele, dostal jsem čas, jedu dál. Ale tohle strašně zdržuje, než se tam zrovna nasadím na tu trať. Jsem v polovině celý tratě, nebo no tratě, no. Co změnilo podnebí. Aha, ono se stmívá. Takže okolo už je tma, ale na silnici je vidět krásně. Zatáčka doleva, to bych měl asi ubrát. Teď už můžu přidat. On mi vleze do cesty, parchant jeden. Já nevím, co tady jezdí za auta teda. Co to je? Došel mi čas. Ale ne. Ještě jsem dojel do poslední etapy. Asi, nebo do kolikátý, já nevím. Stejně nepíše radši. Zatáčka do prčic, jsem koukal dole, jestli je tam nějaká etapa, takhle to dopadlo. Přitom jsem ty cedule viděl, kdybych nehledal etapy, sakra, mohl jsem tam dojet, mohl jsem to dokázat, teďka mi to dojde. No, zatáčka doprava, to vidím. Nevím, v jaký rychlosti mám 200, 150. Jaký to vytočím, jaký to nevytočím. No, zatáčka doleva. Brzdí trošku, brzdí, dobrý, jedeme, zase doleva. Brzdí, ne, hlavně ne do sloupu. Přidat. Brzdí, co prčíci, já jsem brzdil. Ale zároveň jsem držel plyn, to asi nebyl dobrý nápad. Hele, ale hodilo mě to do prostřed. Už jsem skoro na konci 7 sekund, no tak to je blbý. 5. Já tam možná dojedu na setrvačnost. Do prčíc, tak teď už tam nedojedu. Kdyby tam nejel ten blbej důchodce. Kam jsem dojel? Já tam skoro byl. Ale ne. Ale to dokážu, tohleto. Teď už vím, jak na to. Teď to nenabůrám do toho jednoho sloupu tady na začátku hnedka, protože mám brzdy. Počkat, musím koukat na ty cedule hlavně. Cedule, brzdy. Brzdí. Tak to bylo těsný. Já už myslel, že to bylo za zatáčkou, tak jsem už nebrzdil a pak mě to teprve vyhodilo. Ježišmarja. To byl zase ten samej strom. Já myslel, že to... No, oni vypadají všechny stejně, takže těžko říct, no. Tak já teďka to ani neudělám. Ale jo, 9 sekund, to je v pohodě. Kde končí ta etapa, sakra? Kdyby tady byla nějaký fáborek, abych to poznal. Teď? No, že je jiný prostředí, jiný cedule. Zatáčka. Když jsem celou dobu stál na brzdě. Ne, nesmím jezdit tak rychle, to je záruka neúspěchu. Musím jenom tak přiměřeně. Jenom tak 200. Tak 220, no. Zatáčka, ano, zpomalíme. A to vůbec nebrzdí? Jo, teď ono se brzdí druhým tlačítkem, já vůbec nebrzdil, ale brzdil šipkou dolů. To nedělá nic. Ježiši maria, pak se můžu divit, že tady stojím na brzdě. Teď ještě nestojím na plynu. Ach jo, to je tragédie. Druhým tlačítkem se brzdí. Tak teď už to dohraje úplně v klidu, když už vím, jak se brzdí. Co to tady dělám? To je nějaký kopec, já nikam nevidím, sakra. Zatáčka. Budu brzdit zase moc. Už bylo po zatáčce? Ne, teďka je tam nějaká. Já už nemám čas. Já už nejedu.
No, to byla jenom tragédie s tím, že jsem neměl zapnutý brzdy pořádně, no. A teď už to dojedu. Teď už vím, jak na to. Hlavně nedávat prst na šipku zpátky. V žádném případě. To mě zmaté. A zase ne tolik, abych brzdil, jo, protože pak ono to brzdí dobře, ku podivu. Pak bych moc zastavil. Tak, šipky, zatáčka, trošku přibrzdíme. Já jsem chtěl ještě předjet, protože tam blokovali, no. Tak jsem to nestihl. A teď bude druhá zatáčka. A tam já vylítávám vždycky, teď. Ha, teď jsem to vybral jako profík. A vím, že tady byla zatáčka doleva. Já jsem ty cedule viděl, ono mě to chtělo zmást nejdřív opačnou zatáčkou. Ale nezmátlo. Hele, cíl. Viděl jsem, teďka jsem viděl i cílový cedule. Ty šachovnicový. Jsem do té doby ani nevěděl, že tam byly vůbec někdy. Zatáčka doleva, přibrzdíme. Můžu si přidat. Tady asi budu trošku přibrzďovat. To je jak na vejlet, když si jedu. Kolem 200. Jo, tady je ten obrovský kopec. Ježíš, důchodce mě tam šoupnul do zdi. Za to jsem nemohl, ale. Sice jsem před horizontem jel 200. To není moc bezpečný, ale zatáčka. Nebudu tady mudrovat, protože tady budu muset brzdit. Přidáme to do zatáčky trošku. Vy parchanti, jděte někam, sakra. Nemůžete aspoň uhnout na stranu, tak. Ne, on mi vleze do cesty. Nebudu ani koukat, jak jsem daleko, prostě musím se soustředit tady na to zatáčka doprava. Jo, už je tma. Dlouhá zatáčka. Když člověk používá brzdy, tak to jde. Teď to musím přece zvládnout. Už jsem nejsem na konci, já jsem někde v půlce, za půlkou teprve. To jsem si myslel, že už jsem u poslední cílové rovince. Hlavně dávat bacha na ty zatáčky, na ty cedule. Já nemusím držet turbo, když už jedu na max. Ale já nekoukám ani na tu rychlost, takže nevím, kdy jedu na max. Jo, ono to zpomaluje. Aha, to radši budu držet. Tak, počkat, teďka zpomalím. Tak. Zatáčka na druhou stranu, já to moc dobře vidím. A už jsem tady zase. Hezky jsem je objel. Bravurně. Ještě tohle se zbavit, tak, ježiš, jsou tady nový, zatáčka, bude teď. Brzdi, jedem, zatáčka na druhou stranu. Uhni, zatáčka zase zpátky. Přibrzdíme trošku, hlavně ne do palmy, nikdy, to se nesmí stát. Kdybych tam měl dojet stovkou, jenom pomalu. No, teď už by mohl být někde konec, ne? Je to tady! Ha! Tak, první trať hotová. Trať 2, San Francisco dálnice, jo, nebo co to je. A to bude za noci. Asi, že je to takový tmavý. Tak jedu. Tak to jsem ještě neviděl. Ježíš, důchodci, tady nejsou, tady jsou jiný auta. Zatáčka doprava. No ale tam to bylo přehlednější teda, zatáčka doleva. Doufám, že to stihnu, než je tak, když je předjedu. To
Jako nějaká malá zatáčka nebo co? Hele, to další. Přibrzdit. Hlavně ne do sloupu. V noci takový provoz. Není normální, ne. Nechtěl bys uhnout, nevidíš, že na to mám výkon. No a ten nejpomalejší jede v prostředku, je to možný. Konečně jsem ho předjel, no, už jsem si tím ani teď nebyl jistý. Je to hezký, jak je to do dálky takováhle efektní cesta. Ještě by se mohla občas změnit na čtyřproudovou třeba. Bude se zatáčka. Ale ty brzdy jsou docela hodně účinný, takže nemusím úplně tolik dávat pozor na ty zatáčky, jenom abych s tím počítal trošku. Nejde v oběd, zkrátka, když oni si řeknou, že ne. No, tak tady nevím, jak se tomuhle vyhnu nijak, no až ti mi hodí do sloupu. 17 sekund, no. To nevidím dobře, tohleto. A třeba se tady bude rozednívat. A to asi ne. Radši budu dávat bacha na cedule. To vypadá 2 sekundy, jo. To není dobrý. Ještě mě tady zbrzdili. Hele, já jsem tam dojel. Už mám nový čas. Dobře, tak to bylo jen tak tak teda. Tady je provoz, to je strašný. Jsem kouknul na rychlost, no. Proč tohle to dělám? Tak teď už to nestihnu 100%. To je jedno, že se mi klepe v obrázci, když jedu na maximum. Ať se klepe. No, opravdu by to chtělo širší silnice. Sakra, uhněte, nevidíte, že jedu. No, nula. No, kvůli vám. Hele, projel jsem cílem. Ne, do sloupu jsem nechtěl, ještě jsem to ubrzdil. Teď bude zatáčka na druhou stranu. No, jak tohle mám předjíždět, sakra? Mě to víc nezatáčí. No, tady se zase nadspe někdo jiný. Ten mě hodí do toho sloupu, když do něj nezajedu sám. No, teď to říkám. Tak teď jdu úplně někam do tmy. Otáčka doprava. Trošku přibrzdím. Rozpálím to. Otáčka doleva. To jsem střihnul před tím sloupem jen tak tak teda. Proč držím vůbec šipku dopředu, nevíte někdo? Teď zase změním nějaký prstoklad. Pustím klávesu, která vůbec nic nedělá. A kvůli tomu začnu bourat. Když mi to tak krásně jde. 5 sekund, no, to mi moc krásně nejde. Tak kde jsou ty vlajky? Už. Já to dojel. Jen tak tak teda. Ale už několikrát jsem měl na mále. Už jsem měl jenom na volnoběh. A hle, poušť, Grand Canyon. Tak tamhle jsou velký zatáčky. A pak je velká rovina a pak jsou zase velký zatáčky. O. A tam vidím i pyramidy. To asi nebudou, ale... Tak, nekoukat na nic, že se to klepe, nevadí, tady budou nějaký jeepy, ne? Jsou taky nějaký normální auta. No tohle, co to je, proč mě to odhazuje takhle úplně debilně? No, tak tady je konečná. Věštím dopředu. To jsem věštil sice už předtím, ale... Jo, tady jsou zatáčky, ale to jsou malý zatáčky, to nejsou ještě tam ty šílený. Jsem jak kulečníková koule. Kdyby se aspoň drželi v té svý... v tom svým pruhu a nejezdili sem tam. Co to je za blbá?
už mi zase došel čas. Dojedu tam. Dojedu, dobrý, pokračuju. A tady bude zatáčka, a ta bude asi prudká. To budou asi ty serpentíny už. Zatím to teda úplně... Asi jo, asi už to bude ono. To hodně dlouhá zatáčka, teď bude na druhou stranu. Stejně šílená. Já bych ho potřeboval předjet tohle blba. Tak. Ale on uhnul, to je první auto, který uhnulo. No, tenhle to napravil. Vlítnul do cesty přímo. A znova. Jsem měl jet pravým pruhem. Ne, nevlítnul by tam. Zázrak. To je nějaká dlouhá rovina. Pak budou zase ty zatáčky. Jo. O co jsem se to tam vysekal? Tam nějaký špalek. Hele, já jsem dopadnul do cíle. Co to je za špalky? Jaký patníky do pouště dávají. Abych si o to ničil auto. Jsem úplně zapomněl na cedule, který ukazují šílenou zatáčku. No, to jsou ty cílové serpentíny. Musím dát bacha. Čas mám. Maria, vy tupci. Dobře. Špalky. Uhni. Vypadni, sakra už. To jsou parchanti, ježišmarja. To snad není pravda. A teď kolik času já tady ztratím, než se znova nastartuju, no to už nemůžu dát. Ale tak špatný to nebylo. No, poslední sekunda. No, tady cíl už nebude. Je tady. Dobrý, jedu dál. Poslední etapa. Tam budou ty velké zatáčky, nebo co tam bude, já už nevím. Jestli jsem to náhodou už neprojel. To se nedá obě, když jsou tam takhle ty dva. Se snažím to vždycky projet ještě před tou zatáčkou, abych se za nima netáhnul celou dobu. Ale asi to nebudu zkoušet, protože, hele, já někam dojíždím, něco se děje na obzoru. Jo, to jsem jenom jel do kopce, aha. Takže nic se neděje. Jo, takže tohle už jsou ty velké zatáčky. Už to točím furt. Teď to bude na druhou stranu. Zkusil jsem to prokličkovat, ale zase zbytečně držím šipku dopředu. Tak bohužel poslední nedojedu. A dopředu je turbo. To je jasný, že to držím. No a teďka už žádný turbo nebude. Stovkou do cíle nedojedu. To už bych chtěl moc. V poslední etapě před cílem jsem skončil. Kvůli ním. Že se tam tak blbě pletou, že nejdou v oběd. Možná, kdybych se za nima táhnul celou tu zatáčku, tak to je jako, nevím, no. Hele. Co to je? Není to nějaký 3D obraz na 3D brýle. To asi je, protože je to nějaký zeleno-fialový. Si to můžu přepnout selectem. Startem si to odstartuju. A pak si to přepnu a můžu to mít na 3D brejle. Ale to auto není 3D. Jenom ta silnice, ale to je zajímavý. Jsem jen někde měl ty 3D brejle. Takový ty papírový. Ale ono se přesně kouká blbě. No. No to odfiltruje ty barvy, ale pak ten obraz vypadá skoro jako černobíle. No. No jo, ale to muselo být zajímavý. No já bych to zkusil ještě jednou, ale teďka už jsem to zmrvil.
Takže já to vypnu a zapnu znova. Protože chci vidět tu formuli, co to tam předtím ukázalo. Jo, tady do té obrazovky se zřejmě už nedá dostat ze hry. Tak, ukažte. Tak co je? ...328 Twin Turbo. Vyber. Select. F1 anebo tamhleto. Zmáčni start, aby si začal. Jak si to mám vybrat? Jo takhle, selectem. Hele. A zmáčni start. A já mám formuly? A proč si to nemůžu vybrat ve hře? Jenom když ji spustím a pak už ti musím furt hrát. Aha, to jsem na to zvědavý. To bude asi úplně stejný, akorát budu mít formuly. No. No, zajímavý. A formule jsou proti mně. Třeba budou hubenější a budou líp předjíždět. Dopředu je turbo. To, když jedu na maximum a pustím ho. Tak. Nespomaluju. Já zpomaluju jenom, když pustím plyn. A to je nám je moc komplikovaný, tohle. To pak dopadne špatně. Budu to držet furt dopředu a když potřebuji brzdit, tak budu brzdit a nebudu vymýšlet žádný blbosti. Plyn a dopředu. Tak, tenhle první level by měl být v pohodě. Tady včas brzdit. Ještě by mě zajímalo, no takhle ne teda. Jak je to s rychlostí brzdění, když držím plyn a do toho brzdím. Kdyby to bylo úplně stejný jako když brzdím, tak bych vůbec nepouštěl plyn. Ale to tady asi měřit nebudu. Zatáčka na tuhle stranu. Escape předjezd. Co ta muzika divná, to tam bylo i předtím. Si nějak nespomínám. Ten je ten kopec hroznej. Jak mě hodili ty důchodci do toho. Do cedule, přesně takhle. Já jsem si do něj najel sám, no. Mě to odhodilo. No tak teďka to asi nedám. 7 sekund. To ta muzika tam nemohla být, to bych slyšel. Tak co? Dokloužu tam. Bych řekl, že ne. No tak tentokrát to nevyšlo. No ale to jsem zkoušel jenom formuly. Takže teďka na ostro. Ty dvě zatáčky musím vybrzdit a pak je to v klidu, jenom až pojedu do toho kopce, tak nesmím bourat do těch soupeřů. To hrozně nakopávají, to je hrozný. Stačí dotknout a ono mě to hnedka odkopne. Pořád mi přijde, že chci zkoušet pustit to turbo, když už jsem vyjetej na maximum. Třeba teď. Tak to bylo těsný. Protože teď zkouším nějaký pouštění turba. Ono to turbo stejně nefunguje, dokud nedržím plyn. Aspoň myslím teda. Tak nebudu myslet a prostě budu řídit. Zatáčka doleva. Bude ještě ostřejší, že jo? A on to tam prosviští. No to nebylo tak ostrý, to jsem mohl taky svištět.
A když už ho předjedu, tak on ze zadu nepředjede mě. Takže jakmile ho dostanu za obraz, tak od něj mám asi klid. Otáčka doleva, za tím kopcem, no to jsem přesně čekal. Za kopcem zatáčka doleva. Mi tady ale nepomohlo, teď byli blbě rozházený po té silnici ty soupeři. Nebo ty civilní formule teda. A teď tam jako proti mě budou jezdit vždycky pořád formule. No. V jiných levelech jezdili jiný auta. A tady budou asi vždycky formule teda. Tak to je zase nudnější, to radši bych chtěl auta teda. Tak, už se stmívá, zapadá slunce. Zatáčky nic, nebude rovinka skoro. Já sice jedu furt na plný volant do zatáčky, ale tomu já říkám rovinka. Asi budu se trošku přibrzdit, i když on přede mnou si jede jakoby nic. Jemu to asi nesimuluje takovou stejnou fyziku jako mě, on se tam prostě plácá. Jak mu to ten počítač řekne. Když to já to tady musím vybírat. To je rovina. Tak kam bude zatáčka, no? Doleva. Málem se prošla brzdu. Ale vyšlo to. Teďka doprava něco, jsem tam mohl jít. Uhni, prosím tě, když jedu. No, malá zatáčka doleva, to je v pohodě, teď bude asi větší. A už moc velká. Už jsem moc riskoval. Už jsem se těch zatáček nebál. Ale mám 23 sekund, takže to bych mohl dát. Už dejvá poslední kousek. Zatáčka doleva. Mě vždycky znervozňuje, když jedu doprava. Nebo do jedné zatáčky a je tam cedule na druhou zatáčku. Ještě v té zatáčce, opačný. A jsem tam. Tak teď uvidíme, jestli tam budou jiný formule nebo něco jiného. A nebo úplně to samé. Podle mě furt to samé. San Francisco. Kdyby byly třeba aspoň hubenější než ty normální auta. Já nevidím své kola vůbec. Táčka doprava. Sakra. Jsem myslel, že ta zatáčka bude končit a ona nějak furt nekončila. Já jsem musel ještě dvakrát brzdit. A stejně to nabourání musí strašně zpomalit. Protože jak já tady jedu 200 a místo toho, když zabrzdím, nebo když nabourám a ještě než mě to narovná, takovou dobu stojím na místě. No, teď se na to podíváme. A já mám 5 sekund. A tady je cíl přede mnou. Tak to bylo dobrý. Takže kdybych třeba nejel jako takhle úplně jako blázen, a jel úplně normálně, tak bych to třeba úplně v pohodě dojel. No, kdybych tady nedělal tyhle blbosti, a když tam jsou 3 auta přede mnou, tak co mám dělat? Musím to do nich narvat. Nic jiného mi nezbývá, jo? Přece nebudu šlapat na brzdu. Zase šipky doleva. Brzdíme dobře, budu brzdit. Teďka už je stejně pozdě, asi. Na tuhle jinou taktiku. Ale můžu ji zkusit ještě, třeba mi to vyjde. Kdyby to občas chtěl pustit to turbo, abych neměl tak uklepaný obraz furt. Když už to mám rozjetý na maximum a je tady rovinka. Sakra. Jo, dobrý. Jsem v cíli, tak a teď už rozumně jenom.
Zrovna na té straně, kam se rozhodnu předjíždět, tak tam něco vyjede. Stáčka doleva, stůj na brzdě, stůj! Kajdo, hodnička. Neblokuj mě, ne. Tam je nějaký most vzadu, jsem si nevšim. Zase dva vedle sebe a než je dojedu, předjedu, tak se zase přeskupěj. Nebudu se tam cpát. V klidu jsem říkal. Je to jedno, že je tady přede mnou. Tohle mi vadí. Že je přede mnou sloup. Tak zase to nevyšlo. A když se za nima budu táhnout takovou dobu, nevím, jestli je to lepší, než, nebo se vybourat a pak oni už tam budou rozhozený, nebo tam vůbec nebudou. Zase, když se... A oni nejdou zase úplně pomalu. No. Tak když se trefuju do té džoury, tak on se tam vždycky někdo objeví zase. Zase nějaký kopec do tmy. Táčka doleva bude, takže jsem stoupnul na brzdu, ale to vypadá v pohodě. Co je? Ježišmarja! Já si začnu uprostřed jízdy plíst tlačítka a divím se, co se děje. Já už myslel, že jsem dojel do cíle. Já jsem šlapal na brzdu a jsem puštěný plyn. No, tak když se mi daří, tak zase tady. Uprostřed jízdy si člověk splete pedály, no, to se děje. Pane bože, já se tady dobrovolně pohřbím. To bych možná dojel, no. A ještě jsem si to pojistil, no. Ještě jsem to narval do sloupu, pro jistotu. Kdyby to ani to nestačilo. Tam jsem to dojel vůbec. To je nemožný. Tak já to zkusím ještě jednou naposled. Tentokrát maximální soustředění. Nevím, jestli ty formule jsou lepší nebo nejsou. Asi to bude úplně stejný, maximálně ta šířka si tam může mít nějaký vliv, ale to bude taky asi stejný. No, za kopcem doleva jsem říkal. Ježíš, tak já čekám nebezpečí z pravý strany, když je zatáčka doleva. Ono to přijde z úplně jiný strany. Tak já nevím, to je asi součást hry dělat takovýhle bouračky, to musím... Ne. Nic nebude, pojedu normálně. Ježišmarja, ono mě to tam smejklo. No tak teď nedojedu ani, no. To jsem dojel daleko teda, jde mi to čím dál líp. Tak to se musí říct. To se musí nechat. Dobře, takže řekl jsem, že nepojedu úplně na max. Pojedu úplně v klidu. Ne takhle. Pojedu na max, ale když tam budou nějaký nepřátelé přede mnou a budu je chtít předjet, tak opatrně. A nebo pojedu za nima, když to bude nebezpečný. Nevím, co to mělo znamenat, ale... Jako by se nic nestalo. Nenaboural jsem. Tak pojedu bez turba hezky. Jako na výlet. Tak. Tak jak to bude vypadat tady s tím? No, teď jsem to projel krásně, tu první etapu. Tohle asi už tak krásný nebude, ale jo, vyšlo to. Já ty si uhnul doprava, takže já jdu doleva. Myslel jsem, že to bude obráceně. Tady to vypadá blbě. Já ho vždycky chci ještě předjet, aby už tam nebyl.
a pak chci brzdit. A to je přesně ta chyba. A je to načasovaný tak, aby přesně v tu chvíli jsem vyjel ze zdi. Nebo ze zdi. Do zdi. Do tý... Ale teď mi to vyšlo. Do toho sloupu. Z tý zatáčky. Narval a nic se mi nestalo. A neodkopává mě to náhodou jenom v případě, že držím turbo? To taky nevím. A zkoušet to nebudu. Teď se mi daří. Počkat, to turbo bych mohl teďka pustit, když jedu naplno. Už mi k ničemu není, jenom mi to třese obrazem, no ale tady byly cedule, já jsem nedával pozor a přitom jsem je viděl. Cíl nebo způsob, jak vyhrát tuhle hru, je podle mě ten nebourat. Ale nemusím jet úplně na doraz. To je jenom taková teorie. Ale nedaří se mi ji otestovat. To je pěkná rovinka. Zatáčka. A já jsem se spolek zase na to, že to ubrzdím. Teď jsem všechno věděl, jenom jsem si říkal, až začne zatáčka, začnu brzdit. Pozdě. No, zkusím víc brzdit, no. Jak vyhrát závodní hru, víc brzdit. To bude určitě ten správný způsob. Tak teď jsem si vyzkoušel, že když nedržím turbo, tak mě to stejně hodí do zdi. Ale ona je pruhovaná, ta palma. Co má to jmenat? Šest sekund. To nevím, jestli úplně bude stačit. Bude. To je dobře, takže já to zkusím tolik nehnat. Já vím, že to říkám furt. A furt to nedělám, protože je to těžký. Jak to zařídit, abych to dělal? To nevím. No, tady zase nevidím kola, ale to se nějak podá. Co kdybych nepoužíval to turbo, tak nikam nedojedu. Nebo bych ho používal jenom někde, já prostě na něm stojím furt. Co kdybych ho používal jenom, když to bude vyloženě nutný. Tak já se nestihnu, že jo. No, uvidíme. Něco vymyslím. Sakra, co to má znamenat? A s ním to ani nehne. Mě odkopne přes celou cestu. A on si jede v klidu dál. Už mi dochází čas. Jsem pro etapou. Takže čas v pohodě. Stál jsem na brzdě, ale už v tu chvíli. To je přesně ono, oni jsou tam dva přede mnou, blokujou tu cestu, takže já si chci najít do toho volného pruhu. A než je doženu, tak v tom volném pruhu se objeví třetí. No a s tím se už nedá nic dělat. Zatáčka doleva, takže já si přibrzdím. Sice ztratím čas, ale furt míň, než když to narvu do nějakého blbýho sloupu. A tohle budou ty serpentiny. Bylo to, doufám, tady. Nebo to, ne, to bylo v tom, v poušti. Já jsem se nějak moc rozjel. Zatím mi to vychází. Taková pomalá formule. No tak tohle byla ještě pomalejší.
A nevím, že je vůbec pouštějí na trať. A jedu jak blázen a dochází mi čas. A on mi asi dojde dokonce, nedojde. Jen tak tak, zase jsem tam doklouzal. No, teď se snažím předjet i tady vyjede, no. To je zákon snad, tak mají na schvál. A tady bude zatáčka, takže ne. Žádný předjíždění nebude. Pomalinku, ale lepší než stát na místě. Zatáčka na druhou stranu, radši přibrzdím předem. No to nakonec půjde. Teď jsem ani nemusel doklouzávat do cíle. Ještě zbyl nějaký čas. Zatáčka na druhou stranu. No, opatrně. Zase na druhou stranu. No, ale teďka mě dojížděl ze zadu někdo. Jsem myslel, že to nejde. No, ale to, tohle tam vybafne. Může vybafnout z jedné nebo z druhé strany, jestli nemůžu vybrat. Nemůžu si vybrat, kde bude volno. Otáčka doprava. Nebudu se tam cpát. No. Díky tomu jsem se nevysekal, ale jestli mi to k něčemu pomohlo, se říct nedá, ale snad jo. No, nevysekal jsem se. Ztratil jsem sice taky nějaký čas, ale rozhodně míň, bych řekl, než kdybych boural. Každopádně mi dojde čas. 5 sekund, uvidíme. Dobrý, jsem tam. A ono to nějak takhle půjde, no. Tak jak to říkám, jenom to tak dělat. Jo, tak tady jsou ty zatáčky velký. Měl bych v pohodě. Pokud neudělám nějaký voloviny. Což dělám vždycky. Kdybych si tady na začátku nabral nějaký čas. Bez plynu. Bez turba. Ne, prostě. Tam se objeví špalek a bude po mně. No, to byla jen taková menší chybka. To se stává. Jakoby se nic nestalo. Ono se nic nestalo. Ve skutečnosti, ale málem. Respektive stalo se, ale nemělo to žádný následky. Abych byl úplně přesný. První etapa za mnou. Všimnul jsem si cedule zatáčky a hned jsem stál na brzdě. Zatáčka. Zatáčka doleva a furt zatáčím doprava ještě. Tak bez brzdy se to opravdu neobejde. Fuj, zkoušel na mě nějakou taktiku. Tenhle taky, kulečník, nevyšlo jim to. Ale radši uhnul. Žiju. Žiju a nebourám, což mě trošku znervózňuje. Tady je ta dlouhá rovina. Na max. Sakra, no tohle je problém. Ten jede strašně rychle, já ho nemůžu předjet. Tak zatlač ještě trošku. No, už je ta. Dobrá, tady přibrzdíme, hodně přibrzdíme. Ne, radši pomalu. Brzdí. Hlavně nebourat. Jet pomalu, ale nebourat.
Brzdi, přidej, brzdi, přidej, brzdi. Musíte takhle blbě prostředkem. A teď když už... Tak se tam nacpe, když už tam konečně dojedu. Já jsem se ještě nevyboural, ne? Tady. Taký zázrak, ale že bych byl už u cíle, to se taky říct nedá, radši na to nebudu koukat. Ale další etapa. Tady by mohla být nějaká rovinka. Zatáčka. Brzdím předem pro jistotu, ještě že jsem to udělal. O, odkoplo mě to. Tak se konečně rozhodni, v jakém pruhu pojedeš. Nevidím, radši jsem brzdil. Za kopec jsem neviděl. Nechci je tak rychle, když tam jsou cedule a nevidím do dálky. Cedule se zatáčkou. No tak jak tohle to mám asi vyklíčkovat? Mi tam nenechá místo. A zase. Mě na schvál blokuje, nebo co? Jsem tam. No, když se nebourá, tak to jde. A tady už jsem nebyl. Ruiny v Aténách. Co to je? To je před startem. Taková klikatice. A pak taková rovina. Aha, aspoň vidím, už je světlo. Tak, teď tady bude pěkná klikatice. Stromečky, na ty se asi brzo podívám zblízka. Ten mi to zablokuje, já to vidím. Uhni. Tak neuhejbej, mě to nevadí, já si přibrzdím, ale hlavně se nevysekám. Třetího tam nacpěte, jasně. No, teďka už tě ale předjedu. Teď. Tak a máš to. No jo. Bude nějaká etapa. Teď si zjistím, jestli mi dochází čas nebo ne. 2 sekundy. Konec etapy. No tak jen tak tak. A tady by měla být ta rovinka o tom, ne? Někde. Už tady bude zatáčka. A teď rovinka. Teď podle mě bude ta rovina. No furt to nevypadá teda. Furt je to nějaký do zatáčky ta rovina. To je parchant. Viděli jste to? On mě normálně vyblokoval. Chtěl jsem doleva, jel doleva. Chtěl jsem doprava, jel doprava. 12 sekund. To už tady asi nedoženu. Takovýhle pokročilý mapě. Ale doženu. Tak kde je ta rovina? Tohle. Tohle vypadá nějak rovně. Vypneme si klepání obrazu. Nebudu se koukat na rychlost. Zatáčka. Vypadni. Kdybych nebyl formulé, tak bych troubil. Hehe, netrefil jsem sloup. Nebo strom teda. To je jedno brdo. Ty parchanti. Já nevím, jestli to dělají schválně, nebo jestli je to náhoda. Brzdil jsem. Přežil jsem. Ježiši. Ještě, já jedu do zatáčky doleva a oni mi tam ukážou ještě další cedule se zatáčkou doleva. Už
Mám radost, že jednoho předjedu, jak je tam další. Kolik mám času, nevím. Stejně to nějak neovlivním, tak na to nemusím koukat. Tady to můžu rozjet. Kam ty půjdeš? Půjdeš nevím kam a každopádně se tam nacpe někdo úplně jiný. A že by si uhnul, no, ale že uhne vždycky, až když já uhnu. Zatáčka. Patrně, zatáčka v zatáčce. Už jsme tady taky měli před chvílí. Toho modrýho se tady prostě nezbavím. A vypadá to, že když brzdím a nabourám do soupeře, tak mě to neodkopne. Když nebrzdím, tak jo. A už mi to dochází. A? Jsem v cíli, hezky. Já se to ještě naučím. Takže tohle je nějaký dlouhý, ne? Nějaká dlouhá trať tohleto. Pětka, Los Angeles, zase v noci. Tak teď nevidím už vůbec nic. Je to stejný jako tamto zelený. Ale přijde mi to, že je tady větší tma v tom Los Angeles. Zatáčka. Musím dávat bacha. Vybrzdíme. Zatáčka v zatáčce. Tady už jezdím dokola, ne? Sakra. Tak to tady ještě nebylo. To rozsekal o formuli před sebou. Jsem ani nevěděl, že jde. Jsem byl tak rozjetý, on byl tak pomalej, že jsem to do něj narval. No a to znamená konečná. Jestli nedokoužu do nějakého cíle, jakože ne. To je škoda. No ani jednu etapu jsem neujel. Tak když se tam nacpal přede mě, tak... Tak to by bylo všechno. Za mě teda parádní hra, perfektně hratelná, parádně se to ovládá, že to rychle reaguje, není to vůbec pomalený, krásně to stíhá a je to zábavný a dá se to pořádně ovládat, ta fyzika nebo ta, protože občas jsou ty závodní hry takový, že ať dělám, co dělám, tak nemám šanci to vytočit nebo něco. A to předjíždění aut je ve spoustě her problém. Zrovna nějakou jsem už tady hrál a to bylo, myslím, na hracích automatech. Jo, to byl ten Heat nějaký, myslím. Police něco nebo něco takovýho. A tam se to vůbec nedalo hrát, protože tam jsem naboural do nějakého auta. To mě vyhodilo a tím jsem vlastně prohrál skoro. Nebo skoro jistě. A největší problém byl se udržet na silnici a předjet ty ostatní. Ještě jsem tam mohl zapnout houkačku. Tak tady je to samozřejmě taky trošku problém, ale dá se to hrát, dá se to ovládat. Můžu přibrzdit, když přibrzdím, tak z té zatáčky nevyletím, že mi to pomůže, že to opravdu dobře brzdí. Takže můžu to rvát jako blázen, ale samozřejmě, když už brzdím pozdě, tak taky vyletím. A když tak trošku s tím počítám a brzdím trošku včas, tak se to dá v pohodě ukočírovat. Ty nepřátelský auta jsou trošku problém, protože oni mě tam furt blokujou. Skoro si myslím, že to dělají i na schvál, že to není jenom náhoda, že náhodně oni někam zahnou. I když jako je to možný, že je to náhoda, no, ale prostě se to vždycky tak sejde. A hlavně jsou tam jenom tři pruhy a když tam jedou dvě auta, tak já chci tím jedním pruhem je předjet, což už samo o sobě je docela trošku těžký, protože já do nich nesmím šťouchnout ani trošku. Jinak mě to hodí úplně na stranu a tam jsou všude sloupy nebo stromy a to mě zabije. A hrozně zpomalí. Takže já se držím v tom jednom pruhu. A oni buď mi vjedou do cesty, když už jedu, a nebo se v tom pruhu objeví ten třetí a pak už to nejde vůbec v oběd. Ale zase stejně i tak se to dá řešit, že když prostě přibrzdím a necpu se tam,
Tak oni se potom nějak rozhodí a pak je třeba nějak předjedu. Ale to je ten největší potíž, je v tom, že ty auta prostě tam blokujou. No. I to, že oni mě odkopnou, to bych ještě bral. I když je to takový divný, někdy ne, ale asi když brzdím a nabourám do něj, tak mě neodkopne. Ale většinou jo. Tak takový to odkopávání, to je takový trošku na nic. No. Ale i tak by to šlo, kdyby aspoň mě neblokovali. Kdyby si jeli v tom svým a hotovo. Nebo jenom málo kdy zatočili. Ale oni furt tam přejíždějí sem tam a dost to otravuje. Ale i přesto je to super hra. Přesto je to parádně hratelný. A dostal jsem se docela daleko na to, že to vůbec neumím. No. Možná s tím turbem, nevím, jestli je tam důležitý, aby tam bylo to rozdělené na to turbo a na ten plyn. Protože vlastně nevím, jestli to k něčemu je, jenom k tomu, že to tam je. No. Ono to samozřejmě to turbo zrychluje rychle, když k tomu držím, abych se dostal na maximální rychlost. A klepe to s tím obrazem. A pak, když už jsem na maximální rychlosti a pustím to turbo a držím jenom plyn, tak už to tu rychlost udržuje, dokud nespomalím. Což je sice hezká funkce, ale ve finále to končí tak, že já to turbo držím vlastně pořád. Takže se mi pořád klepe ten obraz, když držím i plyn. A vlastně to vůbec nevypínám. Vypínám jenom plyn a případně brzdím. A to turbo držím pořád. Takže když zrychluju, tak se klepe ten obraz vždycky. Akorát ne na těch úplně pomalých rychlostech, kde to turbo ještě nefunguje. Takže nevím, jestli je tam úplně nutný, aby to tak bylo. Možná by bylo úplně jednodušší, kdyby tam byl prostě jenom plyn a brzda a hotovo. Protože nevím, jaký má význam to turbo vlastně nepoužívat. Hledá k tomu, aby se mi neklepal v obraz. No, ale já vůbec si nemůžu dovolit koukat tady na to, kolik jedu, jakou rychlostí, nebo kolik mi zbývá času. Ten čas, ten mě vlastně vůbec nezajímá. Protože když ho mám málo, tak s tím stejně nic neudělám. Ale ta rychlost by mě třeba mohla někdy někde zajímat právě kvůli tomu turbu jenom. Aby jestli už jedu na maximální rychlost, tak jestli to turbo můžu vypnout, tak jenom kvůli takovýhle blbosti, aby se mi neklepal v obraz. Ale to je mnohem horší se podívat na to, kolik jedu, než nechat klepavý obraz. Protože se podívám, kolik jedu, tím ztratím kontakt s tou silnicí a něco se tam může stát a kvůli tomu nabourám. Takže je lepší vůbec nic neřešit a jenom se soustředit na tu silnici a jak to jede. A ještě je to vymakaný tak, že se tam mění to prostředí, že to není jenom jiná silnice a jiné věci okolo. Což teda jsou, ale aspoň je to trošku víc jiný, jako třeba teď tady, jak se jede pod mě. A nebo tam v tom prvním okruhu, no on to není okruh, tak první té trase, jak se tam stmívalo vlastně a pak se zase rozednívalo. Takže za mě super hra. Perfektně hratelná. Paráda. Já to teda vypínám a vylosuju hru na příště. Což máme tady. Tohle se jmenovalo, jak ono se to jmenovalo? Rat Racer. Parádně hratelný. Rat Racer. Odstranit. Odečíst posílení platform. A vylosuju platformu, ze které budu něco losovat. Tak. Už dlouho nebyl Links. Co ještě dlouho nebylo? Asi ten Links, no. Ten nějak zaostává tentokrát. Všechno, na všechno si pamatuju tak trošku, ale Links, chudák. Dřív se losoval často a teďka nějak mu to nejde. Hrací automaty. Takže z hracích automatů to bude něco. Minule to byl box. Takový zvláštní. A teďka to bude rozhodně něco jiného. Ale je tam 2000 her, tak to chvíli trvá. Ještě to začne, nebo přestane odpovídat. Začne přestávat odpovídat. Taky to dává smysl. Začne to přestávat.
Můžete počkat, než stránka začne reagovat. Děkuju, že jste mi to dovolili. Tak co pak to bude z hracích automatů? Explosive Breaker. Tak to taky neznám. Tady na tom odkaze se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit. Za to dostanete tady odznak pod kameru s nějakou schopností a vaší přezdívkou. Můžete si tam vybrat i platformu, kterou posílíte a ta se bude častěji losovat, nebo hru na přání, kterou zahraju bez losování. A příště budu hrát na hracích automatech Explosive Breaker, což sice neznám, ale z toho názvu mi to říká, že to bude něco jako Arkanoid a nějaký moderní. Takže něco hezkýho. Ale jelikož si to nepamatuju, takže to může být klidně hezká hra, ale asi to nebude hratelný. Pro mě teda není hratelný ani Arkanoid 2 na hracích automatech. Je to moc přebarvený, je to klasická taková ta hra. Jako první díl je pěkný, přehledný, ale hrozně těžký taky. Ale ten druhý je vybarvený, má to krásný pozadí, ale je to díky tomu strašně nepřehledný. Stejně jako Bubble Bobble 2 a mnohý další hry, které prostě v dalším díle museli udělat vybarvený. Mluvil jsem o tom tady už několikrát, že to musí být prostě vymakaný. Nesmí tam být hlavně černý pozadí, jenom musí tam být textura. A pak na tom není ten míček a nic jiného pořádně vidět. Je to hrozně nepřehledný. Tak to si myslím, že bude tohle. Že to bude Arkanoid nějaký jiný, vymakaný, ale nepřehledný. Ale vlastně ještě mě napadá, že si tak matně pamatuju něco, nějakou takovouhle hru. Ale to se asi takhle nemenovalo. To byl taky vymakaný, něco jako Arkanoid, takový víc promakanější. Měl pěknou grafiku a to bylo docela hratelný i přehledný. Takže není to vždycky pravidlem. A nejlepší bude, když to potom spustím a zjistíme, že je to úplně jiná hra, úplně o něčem jiným. Takže příště.